vím, že máte České noviny. No. Jsem připraven, máte jen něco. No ne, já si chci jenom psat, jestli knihy, co máte, já jsem napsal. Jasně. Abych osvětlil důvod toho, co jsem podal, ten důvod psal jsem panu starostovi nějaké poznámky vůči toho a vzhledem tomu, že čekal jsem nějakou neformální odpověď, ale neformální odpověď nepřišla, tak jsem si čekal jsem na poslední chvíli, aby jasně. Nějakou odpověď chtěl dostat. A nemusel to se ptát takhle oficiálně, ale bohužel nebylo vydáno. Tak jsem se jenom chtěl zeptat, jak by teda jako konkrétně měla vypadat, nevím, jak byste to přidělné slovo, jako plodná spolupráce všech zastupitelů s členy rady, tak aby potom byla, řekněme, pravdivě reflektována v původní slovech. Tak já jsem obdržel Jiřího dlouhou SMS-ku, byla takhle dlouhá. A měla mi části, jedna část byla takhle dlouhá, ta druhá byla takhle dlouhá. Velkou SMS-ku. A ta SMS-ka je někde tady. Já jsem si to přečetl, tu SMS-ku, ale v té době, když mi to poslal, jsem byl mimo signál, byl jsem na Vysočině a když jsem se teprve v neděli vrátil, tak jsem ti pondělí zavolal. Tak jsem pak nevěděl, že přišel, to mi naskočil. Na dálnici, tak jsem dneska. Zeptal jsem se tě, co tou SMS-kou míníš. Ty jsi říkal, já nemíním tyto noviny, to jsou noviny jedna, ale myslím noviny dvě. Je to tak. Takže já jsem tyto noviny odložil, soustředil jsem se na ty noviny číslo jedna a vyslovit starosty na první stránce. Jsem si potrhal červeným fixem předmětné věty. A z toho všeho, co jsem potrhnul, jsem si potrhnul věci, které se týkaly hlasování o rozpočtu nebo o investici. Požádal jsem pana tajemníka, aby mi na tomto papíře a kolegu Majteriovu, aby mi na jiném papíře vytáhli hlasování o těchto akcích. A došel jsem k překvapení, které je v tom, že zastupitelstva města, tak jak šli od roku 2015, to bylo 16. 12. probíhaly hlasování tak, že jestli chce, budu to říkat přesně, nebo trochu globálně, přesně. Takže, jestli 16. 12. když proběhlo hlasování o úpravě rozpočtu, to je jako dneska to samé. Tak se zdržel Sokol. Dále návrh rozpočtu se zdržel kompletně ODS. Já to předám, jo, abych si nevymyšlel. Dále 27. se zdržel Los, což není předmětem jednání, ale zdržel se hlavně jenom Chrtova, kdežto Jiří podpořil. A zdržel se Chrtova. Na dalším jednání 23. byli proti kompletně ODS, čili dva. Na dalším jednání 27.4. se zdržel v hlasování, kompletně teda se zdržela strana ODS, 2. Na dalším zastupitelstvu 29.6. kompletně se zdrželi ODS. Na dalším ještě na tomto zastupitelstvu při čerpání Sokol. Na dalším 19.9. se zdržel jenom Sokol, podpořila Petrova. Na 14.12. jednání se zdržela kompletně ODS. Takže v této SMS, kde se píše, já si tam někde mám, 14.12. já to zopakuji, což bylo nedávno, byl se zdržel v bodě čerpání ODS 2 a v bodě úprava rozpočtu se také zdrželo 2 ODS. Já si to nepamatuju, jenom jsem si to nechal vytáhnout. Takže tím chci říct, proč to bylo složitě rozpočtu na to, že věta typu, pane starosto, vydržete, my jsme vám všechno podpořili, jenom jsem já nepodpořil stěhování policie, je věta pravdivá. To je určitě nepravdivá, protože jak víte, já jsem městský kolem po stěhování policie načítal hlasovat. Ano, to jestliže tady takže říkám, dokončím myšlenku, že vy jste v podstatě nepodpořili. Policie, jo. Tak hlasování policie, já byl vždycky pro, nová budova školka, když se hlasoval na rozpočtu, byl jsem také pro. Nepodpořil jsem váš budovatelský projekt ke studánkám a teď ten druhý pokus, který jste si spatkali sami u křižovatek, výstavu těch silnic. A to je zhruba všechno. Proto jsem se právě chtěl zeptat, když už to probíráme konkrétně, jakým přesným způsobem bychom měli postupovat, aby od
zvážilo v, ani ne, tak třeba v tom rozhodování, samozřejmě chápu, že je asi víc, ale řekněme v těch informacích, které potom přechází na veřejnost. Mně to nestačí, když tam budou informace dle pravdy, proto jsem navrhoval, aby se jednotlivá usnesení, respektive zápisy, zveřejňovaly v kompletní podobě určitých novinách. Tak, já to teda znovu řeknu. To, co jsem řekl, tak následovala totální negace toho, co jsem řekl. Takže to je pravda. To budeme napříště nazývat pravdou. To je vytažení hlasování. Takže tvrdím, a nebavíme se o losu, protože my víme, kdo je kdo. Kdo jak hlasuje a proč jak hlasuje. Já vím, proč on tak hlasuje. Mně to je naprosto jasný. Ale ty, který jsi mi činil několik, a já tobě návrhu ke spolupráci, a sešli jsme se na to nejméně třikrát, mám takový dojem, aspoň za nějakou dobu, tak já bych viděl tu formu spolupráce v tom, že domeš na vědomí, jak je ho klidně předám, ono mi to asi někdo vytiskne, takže já ti to dám, podívej se na to, jestli je to pravda. To je první střícná nabídka. A druhá, Jiří, jako činíš kroky, které neodpovídají spolupráci, činíš takový kroky. Já ti je řeknu zase soukromně, protože víš co, my jsme si odevřeli, my jsme zase mi poslal SMS-ko a neposlal jsi to všem. Jo. Takže já ti to prostě řeknu, až mi zase navštívíš, tak ti to řeknu, co bych si já představoval. Já bych si chtěl vůbec mluvit o spolupráci, ne? No. Konkrétním bodě. To... Ale bych jenom takovou poznámku. No, uvoří dneska. 27 let po listopadu a myslím, že období třídního boje přešlo. A já nic takového neříkám. Ale konáte. Nechvíli. Já myslím, že budu mluvit. Ne, v pořádku, tak... Jak jsi tady sám řekl, ty zkusky některé proběhly, ale většinou jsme se tam dohodli třeba na tom, že bychom mohli třeba vědět o nějakých připravovaných podvězovstvitelstva a nějakým předstíhem, což se tam nikdy nenaplnilo. Tak proto jsem se chtěl pobavit o tom, jaké spolupráce by to mělo být, třeba pracovní zastupitelstva, která jsou podobně vynikající nástroj. Na druhou stranu, jak jsme viděli, tak ty závěry jsou vlastně dostá nebyly, to jsou procentně reflektované. Já bych si myslel, že bavit se o spolupráci je vždycky potřeba. Není to pro mě teď téma, jako bavit se teď, tuto hodinu, o tom, když už jsme se několik let o tom bavili, jo. Ale říkám, že určitě pracovní zastupitelstva, navštěvování komisí, připomínkování na správné místě a včas je předmětem naší spolupráce. Víte, proč Lospek hlasuje, že nebudu odzvětat? Já jsem to řekl Jirkovi a ne vám. Prostě jemu to říkám soukromně, protože on nám je vytáhl nějakou osebe. Výborně. Já vám to řeknu, co myslím, o tom říká. Ale to je dobře, tak to řekněte vy. Já to řeknu, proč si to myslím, proč si to myslíme, nebo co tady padlo. Protože ještě předtím, než cokoliv se stalo v tomto volebním období, na prvním ustavujícím zastupitelstvu vystoupil pan Harazem a řekl, že no ne, to bylo vaše programové prohlášení, my tu bereme naprosto vážně do teďka. To jste takhle řekl. Ano, že ne, já to vysvětlu, protože máme stejný názor na to. Že prostě spolupracovat nebudete a plníte svůj program, takže my vám to nezazníváme. Ale to říkáte nepravdu. Vy skutečně máte pocit, že z toho, jak my vystupujeme na jednání zastupitelstva, že nespolupracujeme, že se nesnažíme konstruktivně vám připomínkovat věci, i v tom minimum, co nám předložíte, tak z toho dovozujete, že skutečně my jsme tady ta obstrukční skupina, jak nás nazýváte. Vy jste byli vděční, že to tady prosím, máte. Luboši, prosím tě. Já se domnívám, že možná se vyzvat pojmu obstrukce, protože to, co my tady říkáme, jsou konstruktivní návrhy a připomínky, aby město se nějakým způsobem rozvíjelo a aby nedělalo chyby. A možná nad některými věcmi, které jsme vám tady otevřeli, jste se potom zamysleli a udělali jste trošičku jinak. A za to si vysloužíme víceméně posměch ze všech možných stran, využíváte k tomu i České noviny. A jako, dobře, já se nad tím pousměju, protože mě to přijde trošku dětinské, nezlobte se na mě. Jo, ale byla bych ráda, abychom si to tady vysvětlili a aby se s tím skončilo. Protože Lipčický občanský spolek, ne tak, jak to vy využíváte a neužíváte náš návrh. Já si tomu můžu ještě se zeptat, pane starostu, jestli si pamatujete na pracovní jednání zastupitelstva teď v lednu. Jsem se nějak konkrétně ptala, jestli na tomto zastupitelstvu bude probíhat hlasování o rozpočtu po položkách. Bylo mi na to odpovězeno, že pak, když si to odhlasujeme, že není problém. Já třeba nevím, proč s tím
Praha, kdyby hradu měli problém to odhlasovat, hlasování po položkách. Zmiňovala jsem to tady dopředu. Je z toho jasný patrný záměr, proč chceme hlasovat po položkách, právě proto, aby jsme mohli podpořit některé věci a akce, které se týkají počasí. Ale já to beru jako schválnost od vás, že nám to úmyslně znemožňujete, abyste mohli potom právě takhle jednoznačně to schodit ze stolu tak, že Lidčický občanský spolek všechno potopí a nepodpoří nic, co se má v Lidčicích vybudovat. Beru to jako čistě účelové vaše rozhodnutí pro svoji propagandu. Manipulativní. Manipulativní s názorem Lidčických občanů. A jestli tady pan Urbánek dostává názor, že zápisy zastupitelstva jsou dostupné na webu, myslím si, pane Urbánku, že jste sám mezi svými vrstvy, kolik lidí se dívá na ten web, zatímco kolik lidí čtete Lidčické noviny. To je váš subjektivní názor, takže jestli myslíte, že to číst nebudou, dejte jim šanci a těm občanům to nabídněte v těch Lidčických novinách, aby to číst mohli. Kdyby to tak zajímalo, tak by jsem občas někdo přišel. Ano, určitě všichni důchodci ve svém věku nemají nic jiného na práci, než chodit, že by tady bylo dát. Já děkuju za nás, určitě o ně budu přemýšlet. Určitě. Pojďme dál.